A myslím, že při takovýchto příležitostech, jako jsou světové dny, zakoušíme při té rozdílnosti úkolů tu úžasnou skutečnost té rodinnosti církve, té blízkosti na cestách světa. Tak vám za to z celého srdce, za všechny ty naše mladé, chci poděkovat. Tanti grazie sono stati detti e credo che il Signore dice di essere furbi, perciò sappiamo che i giovani sono nel cuore di Dio, sono nel cuore di Papa e quindi raccomandandoci alle vostre preghiere arriviamo prima a Dio e prima anche al cuore del Papa. Takže už jsme tu slyšeli mnohé děkování, mnohé díky byly vyslovené a tak věříme, že díky těm modlitbám vašim můžeme dříve, co nejdříve proniknout do srdce Božího, do srdce svatého Otce. Vi lascio solo il messaggio del mio padre Bernardo in questo caso che dice amo perché amo, amo per amore. A rád bych vám předal poselství svatého Bernarda, který říká miluji, protože miluji. Miluji amo perché amo? Amo per amore. Aha. Miluji, protože miluji, miluji, abych miloval. E allora, buon cammino a Tor Vergata, ci rivediamo lì e certamente questa piazza non sarà più la stessa dopo la vostra partenza. I vostri piedi hanno lasciato le loro impronte, quindi le riconosceremo sempre. Ciao a tutti. Takže přeju vám tedy šťastnou cestu, šťastnou pouť na Tor Vergátu a věřím, že toto místo nezůstane stejným jako předtím, protože tady zůstali, vy jste tady zanechali své stopy a tyto stopy tu zůstanou navždy. Děkuji.